Akorát pak se musí vždycky vyndat preparát nějakým řezem. A tady to je tlustý střevo, to je ještě specifický. Tam vlastně mají mezikrok otevřeně. To na nějakém středu. Středa je to, myslím, no. Června ve středu. Kdyby se vám nějaký pátek uvolnil, tak ho můžeme tam dát dřív. No, tak to je v červnu, no. Měl akutní cholecystitidu v lednu. Dostanu ty klid, nebo ne? Jo. Tak on si ponechá meška pana hodu takhle něco říct. Tady operujeme karcinom prostaty. Každý den tu operuje jiná odbornost. Urologie tu operuje pondělí, středa. V úterý tu operuje jednotlivě. Porušujeme nějaký předpis. Vyfotím takhle. Já se tam nějak lezu nenápadně, tak je to můžu ukázat doma rodině. To bude tebe 12 hotový, jo, teda. To bude tebe 12 hotový. Tak máme jako přivést ještě?